Vyrážím dneska do Číny. Dneska nás čeká finále. Čau všichni, vítejte u novýho videa po hodně dlouhý době. Já se za to moc omlouvám, asi půl roku jsem teďka absolutně netočil žádný video. Bylo to prostý a jednoduchý, nebyl čas. Takže tak, já jsem právě na Bali. Jsem zvědavý, jestli tohle video, co teďka začínám točit, vůbec někdy dám dohromady. A jestli jo, tak dneska je 28.10. Jsem na Bali u mě před barákem. Jinak prosím vás, to u mě před barákem neberte moc doslova. Není to můj barák, jenom tady bydlím a je to obyčejný guest house, tady najdete milion, takže tak, bacha na to, jo? Tak si někdo nemyslí, že tady utrácím velký prachy a jsem milionář. A vyrážím dneska do Číny na závody, kde budu týden s klukama a pak se vracím zpátky na Bali, kde budu ještě necelých 14 dnů, takže z toho celého bych chtěl udělat jedno větší video. Takže trošku jiný formát, než jsem natáčel předtím jsem vlastně točil většinou jeden den a pak jsem z toho střihnul takový jako kratší video, nějakých 10-12 minut. Z tohohle bych chtěl udělat možná trošku delší, ale zároveň z každého dne tam vždycky dám nějaký ústřižek toho nejhlavnějšího. Takže mi rozhodně pak napište, jestli se vám to líbilo víc, jestli ty videa předtím byly lepší, anebo tyhle sty. Těším se na to a jdeme na to. Čau! Jako ten západ slunce je tady nejvíc nádherný, koukejte na to za mnou. Já už teďka vyrážím na rychlou skejtovačku a pak už směr letiště. Takže asi tak 500 metrů od hotelu jsme objevili tenhle nádherný spot, nejlepší zítky, na který jsem snad kdy skejtoval. A jdeme natočit dcerku, jo Tome? Jo. Jsme v Chengdu, zase nová oblast, je to jiná než minulý rok a našli jsme spot typu Low Park. Nepochopíte, wow. Jakože muriky také, že zdravím prostě, nikdy v životě jazděné. Rozkejtováme to a masakr, nechápeš. Tak vracej. První den na závodech Viseworld probíhá následovně. Přišli jsme do skateparku, byl úplně mokrý, zrušila se kvalifikace, jede se pouze zítra semifinále, což je vlastně pro nás výhra, protože máme den k tréninku navíc, takže jdeme teďka jezdit a zítra bude semifinále a druhý den finále, což nevím, jestli se dostanu, ale uvidíme. Asi tak 300 metrů od skateparku jsme objevili tenhle spot a Kishot se mega soustředí na kickflip. What are you doing, Kishot? You know, I'm just breakdancing, baby. No, you breakdance on your spot, man. Jako je to největší gap, skáže přes tři takový patinky plný vody. Wow. Let's go! I didn't film it! Super, nenatočil jsem to, ale viděli jste to sami. Neuvěřitelný super, kickflip. Super, wow! Super! Tak, včera byl semifinálový den. To jsem nevytáhl kameru ani z baťohu, protože jsme celý den skateovali a snažili jsme se dostat do dnešního finále. Mně se to bohužel nepovedlo, skončil jsem na 20. místě. Ale tady Rišo postoupil z 3. místa. Dneska nás čeká finále, takže vám to tady aspoň trošku natočíme. A ukážu vám, jak vypadá areál a samozřejmě budem fandit Rišovi, tak aby si odvez co největší prize money. Kolik je prize money, Rišo? Nevím. Je to pravda, já to taky nevím. Ale myslím, že něco kolem 10 000 eur za první místo. Tak držme palce a jdeme na to. Čau!
OK, takže je tady finále, do kterého postoupilo 12 nejlepších riderů tady z FISA World série. A popravdě si netroufám tvrdit, kdo asi může vyhrát, protože ta 12 je tak nadupaná. Je tam Rišo, Kišo, Dave Pačinský, Manny Santiago, Ivan Monteiro a Japonci, kteří jsou úplně neuvěřitelní. Ale všichni mají dvě minutové jízdy na finále a uvidíme, jak to dopadne. Já vám to zkusím natočit a pak samozřejmě dáme nějakou srandu. Slovakia! Takže Rišo, třetí místo, mě vůbec neslyšíte, ale to je ohodně. Rišo se umístil na třetím místě a popravdě ho hrozně, hrozně zařízl. To je nejlepší jízdu, já vám to ukážu ještě, jak vypadá. One, you think he has what it takes to improve? Get him, Motorko, he's got it for sure. Big spin board side on the down rail, let's do it, Rišo. 58 seconds. Back for the bump to bar with a naughty front board. Rishi 50 in the quarter five, stacking up tricks. Oh, heel flip, lip in the middle of the round this time. 40 seconds to go. Rishi knows what needs to be done. Setting up for the kick flip nose slide on the big rail to on the big bank to ledge. And 26 seconds to go. Kickflip crooks. Perfect. Let's do it, man. 22 seconds. Rishi coming back up. A kickflip prone board on the bump to rail. And 14 seconds to go. Rishi, you got time. Breathe. Ease. This is what it matters. 7 seconds to go. Setting up for... Prvá jazda čistá, druhá jazda čistá. Tretie mesto, radosť a zajazdil som asi životnú jazdu, ako som kedy dal. Big Hillboard som nedal nikdy jazdiť, takže mega radosť. Dík za support, díky ešte raz, minulý rok prvý, teraz tretí, jepa! OK, Rišo je mega nadšenej, ale jízdu za jeho fakt pro mňa asi nejlepší. Takže jdeme oslavovať, čau! Yo! Come on, high five! High five! OK. Tak tohle bylo asi nejhorší high five v mém životě. Člověk to udělat hezký záběr s Číňanem, s sekuriťákem a on vás takhle vydisuje. Tak takhle přesně odpočívají Číňani, hele. To mé frér přišel za stánek, lehnul si tam, jak když jsme jeli na festiáku, když to vlastně jsme. Takže je v mejdanu. Tak takhle se v Číně hledají spoty, jo? No way! Tak tenhle spot, tamhle jsme museli přeběhnout, skočit. Je tady takováhle vejška, Zender tady zabíjí triky. Nobody, yeah, it's scary. No, vzhledem tomu, že mám strach z výšek, tak nic moc pro mě. Každopádně asi během 3 minut tady frajer zavolal policajty, takže jedem. A koště tady máme, yes! Jdeme skateovat dál. What is that? Freaking decal. V Číně najdete spoty i na střeše. Wow. Tak jo. A já jdu lézt zpátky. Yeah. Hey. Woo. Do a kickflip. Hey. Do a kickflip. Hey. Come on. Do a kickflip. Yeah. No, it's heel flip, bro. Yeah. Come on. Oh man. You got it. Taková do a kickflip challenge s místníma Číňanama na spodě. Proč ne? One of the famous Chinese, Thomas Winter. Welcome to 9 Club. Jsem tu byl 50. Yeah.
Takže náš poslední den v Číně, vyrazili jsme tady kousek od hotelu na tenhle spot, který už jste viděli na začátku videa, a je to úplně úžasný, že se tady rozjezdíme, dáme si pár sérek, jsem tady s Rishem, takže natočíme rychlej edit a potom se vrhneme do centra Chengdu, kde doufám najdeme další spoty, ale už jsme tady potom týdnu fakt unavený, tak uvidíme, co ze sebe vyždímeme, každopádně si to užijeme, poslední den China, jdeme na to. Rozstěhal? Kámo, moje koule brečej. Jau. Pohodě. Žije psovi nič. Tak, první zastávka dnešního dne. Tyhle zítky za náma. Já jsem si dal luxusní roštěp. Trápil jsem se za sérkou. Rišo, tam nasekal asi tak milion triků a milion sérek, takže si to užijte a my se jdeme převlíknout rychle na hotel a pak mizíme do města. To, Rišo, jak se ti to líbilo tady? To nejlepší spot, jaký jsem v životě asi skateoval. Jak kulturpark v Košicích, tak tu v Číně kulturpark na krát 900 000 masakr. Tam Luník. Zítka, tam. Nechám. Přesně tak, jak říká Rišo. Jdeme dál. Zatím. Tak paráda, šli jsme se na hotel převlíknout hned po skateování, že vyrazíme do centra a vyjdeme ven. A kompletně mokro, začalo pršet a koukejte na to. Takže nic, no, výlet do centra se nekoná, jdeme si dát něco k jídlu a tím asi tenhle trip do Číny končí. Kluci se vracejí zítra do Prahy, ostatní se rozlítávají do celého světa a já se vracím zpátky na Bali, takže tam mám rozhodně ještě něco natočím. Takže tohle video určitě nekončí, akorát mě čeká cesta zpátky na Bali. Tak zatím.